Kapitola 13. Tresko, to jste neměla. Jděte mu to tam vrátit. Pane doktore, žadonila sestra, já to musím ukázat nočním holkám. O tomu bych rozuměl, ale vy jste mu to vzala, aniž o tom věděl. Běžte mu to tam hned vrátit. A jestli je už vzhůru, tak se mu omluvte. Sestra na chvíli zrozpačitěla a doktor Herget pokračoval. Umíte si představit, co bude dělat, až na to přijde? A že na to přijde okamžitě, hned jak se probudí, no to je vám snad jasné. No dobře, já mu to tam zanesu. Jen se ještě podívejte na tohle, počkejte, kde to bylo. Co tam máte? Ani doktor Herget nedokázal utajit vlastní zvědavost. Tady, jásala sestra. Ukažte. Rozstával pomalu lékař a naklonil se nad knihu. Oba viděli ilustrace, které pozornost skutečně zasluhovaly. Kresby 62 a 63 doporučovaly způsoby spojení paží dvou nosičů při dopravě nemocného. Oba muži stáli v elegantních vestičkách a dozadu zčesané, zřejmě napomádované vlasy spolu s tenkým knírkem jakoby vyjadřovali náležitost k některému z nočních podniků. Nablištěné boty tanečně nakročené, tenký lampas na nohavici a vzájemně propletené paže nemohly nabídnout jiné vysvětlení, než že ti dva šviháci spolu tančí. Na prvním obrázku nejspíše foxtrot a na druhém českou besedu. Obraz 64 ale všechno uváděl na pravou míru. Mezi oběma hráči vězel sedící třetí muž. Nechal se jimi zjevně pohupovat dopředu a dozadu na jejich spojených pažích. Kamenný výraz jeho tváře ale napovídal, že požitek z toho nemá. Nemocný spočívá již na pažích, četl nahlas doktor Herget. Toho vynášejí od maxima. Zdálo se to pravděpodobné, protože nemocný se nechal unášet v dokonale střiženém saku, v kravatě a v botách typu psídečky. Ruce způsobně uloženy na kolenou, tak, jak to má mít odpovědný nemocný. Ne, pane doktore, od Maxima nesou tady toho, upozorňovala sestra na jinou pérovku. Tam oba osvědčení saloní světáci kráčeli za sebou a třetího džigola nesli patami vpřed. Poněkud zasmušilý muž s nezbytným knírkem jdoucí vpředu držel nemocného za podkolení jamky, zatímco zadní nosič měl ruce v podpaží postiženého. Tomu pohodlný polosaz zřetelně vyhovoval. Jeho jemně proužkované kalhoty ho opět řadili mezi ty, kteří přijeli onemocnět do našich končin z Neapole. Vidíte, Teresko, takto mě máte odnášet na vizitu. A co takto? Sestra obrátila list. No, to snad už ne, smál se lékař. Doprava nemocného v prostěradle tyčí prostrčeném. Elegáni byli opět v akci. Krajčejíc se za sebou nesli na ramenou tyč, na níž se pohupoval vak, z kterého čněla spící hlava. Lihoviny před pochodem a zaputování jsou nepřípustny. Na slabší jednotlivce třeba dát i pozor. Komu jest nevolno, nechť vystoupí z řady, předčítal nahlas. A usedne do stínu, někdo zůstane u něho. Oděv buď lehký. Pane doktore, vykřikla polekaně sestra. Zvoní šalda. Oba stichli a pochopili vážnost situace. Nic, zeptejte se ho, co chce. Sestra se chvíli dívala na lékaře, pak přikývla a stiskla tlačítko na pultíku. Co potřebujete, pane inženýre? Sestro, skoro plakal. Prosím vás, okamžitě sem přijďte, ale hned teď. Ano, už běžím. Tereska, aniž o věci přemýšlela, vyběhla ze sesterny přímo do pasti. Obraz, který se jí naskytl, budil soucit. Polštář i přikrývka na stole, matrace šikmo přes postel, obsah nočního stolku na zemi a před tím vším na čtyřech inženýr Šalda, zuřivě prohrabující celou hromádku. Hledáte něco? To byla ale blbá otázka. Tak to Tereska začít neměla. Pruce jsem zdvihl rozsuchanou červenou hlavu, postavil se a vyhrkl. Okradli mě.
Tady jsem ji měl. Krade se tady. To musíte vyšetřit, sestřičko, to je strašné. Tady byla, jasně to vím. A co, pane inženýre? Neřekla to, aby se vysmívala nebo mě týrala. Nemohl jsem jenom vědět, že se prostě přiznat nemohla. V jejich očích jsem budil lítost a soucit. Co? Kniha? Knihu mi vzali, sestřičko. Vy jste hodná, vyšetřete, kdo tady byl, kdo ji ukradl, když jsem spal. Cítila se, jako bych ji křižoval. A nezapadla vám někam? Myslíte? Nečekal jsem na odpověď a odsunul noční stolek. Není tam. Tak já se po ní podívám. Ano, stejně je to vaše povinnost. Pane inženýre, co je? No co je? Já jsem to nikam neschoval, tak to někdo ukradl. Když jsem spal, to je zločin, okrást nemocného, když spí. Třeba si to někdo jenom půjčil, vždyť vám tu knížku zase vrátí. Nepůjčil, ukradl. Kdyby si to chtěl půjčit, tak se mě může zeptat, a ne vychytrale čekat, až usnu. Zjistíme to, nebojte se, pane inženýre. Sestra zavřela dveře a já jsem se bezmocně spustil na nemocniční lůžko. Kapitola 14. Posadil jsem se na posteli a nevěřil svým očím. Mirko, jste to vy? Sekretářka rozpačitě přistoupila k lůžku a na přikrývku mi položila svazek karafiátu. Proč jste, Mirko, v černém? Zeptal jsem se nejistě. Myslela jsem, že co? Hledal jsem odpověď. Že se vám ta halenka líbí, nosí se to. Klesl jsem do polštáře, sledovala mě velmi pozorně. Snad si až teď uvědomila nevhodnost této módy právě zde u mého lůžka. A nebo to byl záměr? Kam se to nosí? Tázal jsem se ulpívavě. Všude, zašeptala Mirka. Tím okamžikem jsem se cítil podstatně hůř. A co vám našli, pane inženýre? Navázala bez souvislosti. Mirko, otevřel jsem široce oči. Ukradli mi knihu. Cože vám ukradli? Báli se, abych neodhalil skutečné příčiny mého strádání. Co strádání? Mého chřadnutí, skonu. No to snad ne, pochybovala sekretářka. A proč tedy? Nedovedla mi odpovědět. Upřesňoval jsem otázku dál. Proč mě zbavili vědomostí? Proč mě oslepili? Propadl jsem tragickému tónu, protože Mirka mě nedokázala zadržet. Pane inženýre, já se postarám o to, aby vám knihu vrátili. Slibuju vám to. Bylo zřejmé, že jí ztráta knihy vzrušila. Má pro mě obrovský význam, šeptal jsem a upíral oči na svou naději. Bez ní mohu zemřít. Musím se orientovat. Já musím být, Mirko, soustavně informován. To je přece pochopitelné. Dostanete ji zpátky, nebojte se, určitě. Přikývl jsem na souhlas a unaveně ulehl. Mirka mlčela, ale měl jsem dojem, že něco říct chtěla nebo potřebovala. Ostražitě jsem sledoval její rty, které se sotva postřehnutelně chvěly napětím. Několikrát se nadechla, jako by už chtěla začít, vždy se na mě však zadívala, snad zvažovala mou vnitřní sílu. Pane inženýre, odhodlala se konečně. Než ale mohla dokončit větu, otevřeli se dveře a vstoupil doktor Herget. Dobrý den, neruším? Aniž však čekal na odpověď, pokračoval. Zítra půjdete na rentgen žaludku. Nebudete snídat, asi kolem 9:00 pro vás přijde sestra. Vypadal nesmírně sebejistě a spupně. Vpadne si na pokoj a hned poroučí. Týž pocit měla bezesporu i Mirka. A proč se dělá ten rentgen? Vy už o něčem víte? Máte na něco podezření? Nebo už jistotu? Zkoumal jsem výraz jeho tváře. Ale pane inženýre, jako s kojencem se mnou mluvil. Vždyť jsme o tom hovořili už tolikrát. Přišel až k posteli a plácnul mě po rameni.
Nic nemáme, žádnou jistotu, prostě vás vyšetřujeme. Tak tam něco očekáváte, naléhal jsem. Co bychom čekali? Herget zjevně znervózněl. Máte obtíže, chceme vás tedy vyšetřit podle našich možností. Vy tedy nic konkrétního nehledáte? Proč tedy chcete provádět ten rentgen? Jenom tak? Ale to není jenom tak, začíná zvyšovat hlas a to jasně signalizovalo, že je v úzkých. A co to znamená podle našich možností? Vy mě nemůžete vyšetřit, jak se patří, dokonale? Pane inženýre, střelil po mně úsečně, budeme vám ordinovat všechna vyšetření tak, jak uznáme za vhodné. A pokud bude indikováno vyšetření, které nejsme schopni zajistit zde, spolehněte se, že bude zajištěno mimo naše pracoviště. Jste spokojen? Holedbal se čímsi neurčitým. Ne, ještě jste mi neřekl, proč mám jít na ten rentgen. Prosazoval jsem dál svá práva proti jeho vratké a agresivní argumentaci. Jistě, suspektní defekty slizničního reliefu v oblasti suprapilorické nebo duodenální. Tedy zítra nesnídat, naschledanou. Měl se k odchodu, už vstupoval do chodby, když ho zadržela Mirka. Pane doktore, copak, co máte ještě? Zajímal se podrážděně. Spíš nemáme, pan inženýr Šalda byl zde na tomto pokoji během spánku zbaven soukromé knihy. Sekretářka mě hluboce překvapila. Soucit jsem sice od ní čekat mohl, ale nad takovou ofenzivou jsem užasl. Já jsem zakolísal. Vy o tom víte, pane doktore? Reagoval jsem okamžitě na Hergetovu nejistotu. Proč bych zrovna já měl o tom vědět? Koktal a těkal očima z jednoho na druhého. Snad jsem jen viděl tady pana inženýra v té knize číst, ale rozhodně jsem mu ji nevzal. Já ne, bránil se chabě. Budu vás žalovat, vykřikl jsem. Vás a celé to vaše oddělení za to, jak zacházíte s těžce nemocnými lidmi a jak se zde pacienti okrádají. Pane inženýre, začal smířlivě Herget, to se určitě vysvětlí a knihu jistě dostanete zpátky. Mirka vysoce bděle sledovala rozepři a dohovoru se teď nemíchala. Zřejmě jí vznícenost nás obou uspokojovala. Já mám přece právo vědět všechno o vlastním zdraví, totiž o své nemoci nebo nemocech. Chci a musím se podívat na rentgenování žaludku, na všechna nebezpečí a vůbec, když už neplníte svou povinnost a neinformujete mne v plném rozsahu. Informuju vás tak, jako všechny ostatní pacienty. Ano, nedostatečně. Jste laik, zvyšoval hlas Herget. Laik, to je ono. Na to vy spoléháte. To přece není výtka. Když chci získat vyšší erudici, tak mi to znemožníte. Jakou erudici? Tu knihu napsali špičkoví odborníci. Před 60 lety Gbel u lože umírajícího, parní lázeň nohou ve vědru spola zahaleném, šňupání vody z dlaně k nosnímu výplachu, zmlkl a zrudl. Vydechl jsem a napětí náhle opadlo. S vítězným úsměvem jsem se podíval na Mirku a pak jsem vychutnal Hergeta. Budu vás žalovat. Pro okradení nemocného, zneužití své moci a pro znemožňování mého svobodného rozhodování o vašich invazivních zákrocích. Já vám ale nic nechci znemožňovat, měl hlas docela jiný. Budu vás žalovat, trval jsem na svém. Doktor sklíčeně a rozpačitě opustil pokoj a potichu zavřel dveře. Cítil jsem se skvěle. Nic mě nebolelo, netlačilo, nepálilo, nepotil jsem se. Nebylo na co si stěžovat, jen na doktora Hergeta. Kapitola 15.
Slabomyslný, těžko se vychovává, špatně si pamatuje a proto trpí velkou chudobou představ. Předčítala kruhu z čtyř sester Tereska. Vyšší duchovní svět, svědomí, morálka, cit spravedlnosti, láska k bližnímu, rodičům, úcta k zákonu, to vše je mu neznámo. On je pouze sobec, živočich pro sebe, třeba silný tělem, ale chudý duchem. Následkem snížené soudnosti o dobru a zlu jsou slabomyslní před soudem považováni za nepříčetné jako choromyslní. Slabomyslný nemá cit pro nikoho ani pro zvířata, trápí je hrubě ani pro lidi. Neví, co je vděčnost, zná jen mstu. Doktor Herget vstoupil do sesterny a poslouchal. Tereska zvedla hlavu a odmlčila se, ale doktor Herget místo odpovědi usedl do křesílka. Ještě kdyby se dal dodatečně léčit i včas, ale to je právě ošemetné, že takový člověk neuznává, že je nemocen, naopak se cítí velice zdráv, je bujné nálady, všemu rozumí, vše umí, lékaře nepotřebuje. To tak, ještě aby řekli, že je blázen. O čem to čtete? Duševní poruchy, slabomyslnost, úbyt mozku. Můžu dál? Cítila, že něco není v pořádku. Tereska obrátila stránku a četla, i když už bez takové radosti a potěšení. Veslavomamu paralytik postupuje od knížete na krále, císaře až vládce světa. Boha rozdává miliony, tituly ministrů, stále něco píše, objednává sta a tisíce vagonů, zdobí se tretkami a podobně. Nechte toho, Teresko. Stalo se něco? Inženýr Šalda nás bude žalovat. Oči všech přítomných se zvědavě upřely na vážnou tvář lékaře. Prý byl okraden ve spánku a já nevím, co ještě. Je to cvok? Schrnula sestra Kamila. To ponechme stranou. Je třeba najít způsob, jak mu to buď vysvětlit, anebo mu to nepozorovaně vrátit? Ano, ale to se podaří asi těžko, uvažoval znechucený doktor Herget. Prošmejděl celý pokoj a noční stolek zkoumá trvale. Když se mu tam ta kniha objeví, tak pochopí v tom okamžiku. A co teď tedy navrhujete? Já sám nevím. Překvapilo mě to, nebyl jsem připravený, doznával bezmocně. Jít mu to vrátit a omluvit se nebo poděkovat, jenomže já jsem, pane doktore, víceméně popřela, že bych tu knížku vzala, komplikovala věc Tereska. Já za ním teď asi nemůžu přijít a vysvětlovat, proč se mu to sebrala. Já ale taky ne, sděloval klukovský mladý internista. Tak co, můžu v tom nějak pomoct já, nabízela se Kamila. Možná, že ano, možnost by tady byla. Tak řekněte. Kamilo, vy byste mohla za ním zajít, pokud s tím ovšem budete srozuměna. Ale klidně, vždyť on je střelený. Počkejte, je to pořád náš pacient. I když střelený, myslím, opravdu je. Mohla byste mu říct, že všechny předměty přinesené z domova se musí odebrat a sterilizovat etoxenem. Že jste tu knihu jednoduše viděla, tak jste ji odnesla řádně ke sterilizaci. Tímto vyslovením řešení v místnosti zavládlo uvolnění. Já tam raději půjdu hned, hlásila se o svůj úkol Kamila. Počkejte, sedněte si a ještě mi něco přečtěte, ale zavřete dveře. Tereska nalistovala a s chutí četla. Teplota výživného klystéru má mít i teplotu teplé polévky. Ne, počkejte, já jsem tam viděl ještě něco jiného, půjčte mi to. A chopil se slova. Tady, 202. Hodinky dáme hodináři a ne kováři, protože rozhoduje praxe, speciální vědění a technika. V oboru zdraví tělesného nejsme tak úzkostliví, tu věříme svým neodborným znalostem a dovolujeme si úsudky, které nemůže schválit i odborník. V tom ohledu může ostatně chybovat i každý člověk. Ale jsou jisté dovolené hranice mýlky.